Sacra! Krásný dobrý den, drazí kultisti, vítám vás u pokračování. Moje vlastní cela. Co víc bych si mohl přát? Já totiž nejsem úplně typ na spolubydlící a kor na spolubydlící v Madhouse, to teda ani náhodou, no. A nebyl by to úžasný Pierce, kdyby hnedka nepřišel na to, že jsou tady jakási zajímavá místa, která si může řádně otlapkat. Takže Edwarde, co tady vidíš? Smrad. Fajn, to je důležitý poznatek. Jakýsi zelený smrad sem proudí, no. Asi si budu muset promluvit s domovníkem. A možná jsem ještě mohl zkusit zasloumat dveřima. Je možné, že nebyly zamčené. Vždycky tam ta možnost je. Tak. Magickým kouzlem bezvědomí jsme se ocitli. V ordinaci doktora z Řezníkovic. A evidentně mám v sobě nějakou funny látku. Díky které pajdám. Pojďme se prosím vypajdat na chodbu, ať dostaneme trošičku větší přehled o tom, co se to tady vůbec děje. Zápletka dosahuje doslova biblických rozměrů. Mám pocit, že na mě právě promluvil samotný Leviatan. Bájný drak moří. To tak vejráš, jak kdyby ti uletěli včely. Já jsem ti je neodehnal. Nevstávej. Ty mrtvý lež a... Všichni ležte, co stáváte? Prostě, ležte vy topoři. Já tady jenom tak procházím v divné creepy mlze. Co je na tom tak divnýho? Toto dělají? Ty se dusíš? Ten se šťourá v nose, nebo c... Ne. Pozor. Pozor, jdou k vám kuřátka. Dobrý. Kucí, vy jste divní. Já možná tady vůbec nechci být. Děkuji, že se s námi podělil. Edwarde, kde ses tady odstnul? A jak to, že máš svoje hadry? Úžasný záběr na sloup. Úžasný. Sakra! Že by to bylo bájné beranidlo? Grunt. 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 Spíš ne. Špatný univerz. Mary Colden. No to nemáme, ale dobrý večer. A kdo vy jste? Já jsem evidentně Sir Lister z Magorie. Ale vás ještě neznám. Wait. Bradley is really alive. You can't escape, je napsáno vzadu. A jsou tam prastaré symboly. Zjevně se obyvatel cely chtěl před něčím ochránit. No ale mohlo bys mě trošku zavést do obrazu. I've brought you your clothes. Let me go ahead. We'll meet upstairs. Wait a minute.
Co tady těm pacientům dělají, jak odtud mám utéct, ani nevím, s kým mám co dočinit. Nedostáváte se příliš hluboko. That's what she said. Dobrý. Co tady těm pacientům dělají? What's going on here? What do they do to the patients to make them so terrified? I would really like to know. I only see them when they are brought up for medical treatment. For problems they didn't have before going downstairs. But this is neither the time nor the place to talk about that. Místo je úplně v pohodě na debatu o duševních problémech, bych řekl. It's the only way to the floor above. I shall try to distract them and get at least one to come with me. All you need to do is to follow me as soon as the way is free. Understood. Fakt? Chápu? Jsem si jistý, že to chápu? Nevadí. Nový předmět, petrolejová lampa a tak dále a tak dále. Útěk z blázince. Jej! Je. Oj, oj, oj. A, počkat, můžu dělat rekonstrukci. Co to znamená? Pírsi, já ti řeknu, co to znamená. Ale ty na to přijdeš sám, protože jsi chytrej kluk. Sara. Sara. Nemůžeš uniknout, přijde si pro tebe. Vidí všechno. Malby jsou prokleté. A já znám jednu Sáru, co malovala. Ráda. What did he write about the painting? A on má vydlouble oči. Auaj. Medicína. What did they inject him with? Nevím, co mu píchali. Obdobnou srajdu, jako u mě. Nemůžeš se zanalyzovat sám, Edwarde? Am I in an asylum? Ty jsi fakt bystrej. Ty jsi úplný princ Bystroň, ty. že bych byl v nějakém... A to je blbost. Že bych byl v nějakém blázinci, ty Edwarde. Ty jsi hlava. In his eyes, this symbol must have some protective virtues. Ano. Ano, samozřejmě, že má ochranné vlastnosti, teda aspoň si to lidi myslí. Koho mám ještě prohledat tady svým úžasným Edwardím smyslem? Tady máme něco. Sarah Hawkins is on this list of authorized visitors. Zajímavé. Tak, odmrzni zpátky do reality, prosím pěkně. Polstrovaná cela, ano, ano, děkuju pěkně. Zkusíme si ještě ty jiné celíčky. Kdyby se tam válela nějaká užitečná stopinda. Je, yeah, hezký křeslo, takový zakrvácený. Je, yeah, IKEA, tam najdete všechno. Snaha se cení, kámo. Snaha se cení. If I don't get out of here, I'll end up like him. Nejspíš. Poor wretch. Ubožák. Jo, jo. No, fakt to asi bude blázinec, Edwarde, ty ses nezmýlil. Jsi takový moudrý. Tak jo, já, oběd? I když... Ten oběd vypadá, že už ho někdo jedl přede mnou, no. Není tedy důvod se tady zdržovat. Kromě Edwarda. Tak, plížení a detekce. Jestliže má nepřítel podezření na vaší přítomnost, objeví se bílá. Co se objeví bílého? Já jsem to nestihl. Edwarde, musel si do toho začít žvanit. Oh, dolů. Nestoupej. Pěkně v podřepu. Ukaže si pravý slovan a proskvotuj se až ke zdárnému konci. The machine is working again, but the control wheels have. Vyklonit se a nebýt viděn. Marco, Polo, dobrý.
Tuhle schopnost jsem zcela zmástroval. Co tady? Já nevím, na regulaci tlaku. Je to můj zevrubný odhad. Ha, lékařské záznamy Francise Sandersa. Podle záznamu tento pacient očividně trpí psychózou. V záchvatu delíria si vydloubal oči vlastníma rukama. Třeba se mu jenom nelíbilo, co viděl, hej. Já bych hnedka z toho nějaké závěry nedělal. Tak. Netáhni za tu páku, já ji chtěl jen prozkoumat. No to se uvidí za chvilku, hra uložena. Jejda. This machine seems to consume a great deal of electricity. Ano, tak to nahoď. Horší už to nebude. Ještě pořád můžu zvýšit zátěž. Ano, třeba si tam můžu lehnout, že? Co to tady je? Co je tam horšího? Fuj! Humus! To je ale velice odporné. Tak, co to tady? Medicínka. This is madness. Are they seriously thinking of transmitting the properties of this meat by electric current? No, tak to by mě nenapadlo, Edwarde, ale asi už jsme si zvykli, že my dva se v některých myšlenkových rovinách asi nesejdeme. A díky bohu za to. Co ty? Zdechlinko? Is there a connection between this corpse and the machine? Je to dost dobře možný. The corpse is complete. Whose are these limbs? Tam se někdo naprosto pesně chichtá. Jej, chtěl bych se s ním seznámit, i když možná radši ne. Tak, co pak? Co to tady máme? Dvířka? Je? Schovka? Fajn, a teď mi mám čekat, nebo co? Or not. Proč jsem najednou v rybím oku? I can still increase the load. Ono se to automaticky háže dolů. Aha. Takový malinký bažíšek. Co to tady máte nakresleného? Ty brďo. What is going on here? To jsi mi toho řek. Tak nic. Dobrý, hezká místnost, ale už mi nemá co nabídnout. Takže dál. Už tam nejsou chlapci z noční hlídky. Tak. You. I don't know what you're doing there, but you don't seem to be friends with the nurses. I can help you. Help me, and I'll owe you. What do you want? Sleep. That's all. Sleep? You don't want to leave? No. Have you seen the storm that's brewing? I'm fine here, except for one problem. No, povídej. You want sleeping pills, right? Yeah. And in exchange, I can make noise. Mm-hmm. Dobře. Dobře. You draw the guards to your cell to allow me to escape. So, you in? Find something to make me sleep, and I'll take care of the guards for you. Is it the noise that disturbs you? No, it's the nightmares. We all have them. Já mám taky noční můry. Vítej v klubu, nebo je to váš klub? Nechtěl bych se někam spát, jo, ale... Dobré, tak jo. Jdeme hledat prášky na spaní. Nemůžu zhasnout lampu, abych si tady vytvořil příjemnější tmu. Doplněnou o emanující zelené světlo. Co se to ve mně vaří? Cítím to v hlavě i v těle. Řve a zvětšuje se, má sílu oceánu. Jo, to říká chovanec, já jsem četl zaměstnanec ústavu. Moje chyba. No. Támhle ne. Nebo jo? Zvládnu to? Fajn, zvládl jsem to. A tam to nezvládnu, honem do cely. Co to tady ve tmě bylo? Ha. Fajné nápisy. Zhasni ty... Matlo! Zhasni!
Fakt nic, no. On za chvilku zhasne sám. Už prošel ten? Vypadá to, že jo? Pojď, pojď, Edwarde. Ha. I bet there's no longer any priests on Darkwater. Růženec, který jsem našel v jedné z cel ve sklepení institutu Riverside. Takové vyobrazení paní Marie jsem nikdy jinde neviděl. No a nevím, mě připadá dost v pohodě. Já, vývoj okultismu, ukaž. Už jsem velký okulta? Ano, má kouzla. Všeliké kouzlení, to pro mě nic není, zahání, trápení i bolest v koleni. Zdarec. Jen se na mě nekoukej, hezky projdi. Zapomeň, že jsi něco viděl. A už jde, už jde, už jde. Já potřebuji zhasnout. Edward, takhle se zhasíná. Dobrý, už prošel. Jenomže, jak mám v tomhle odporným baráku, a odporný nemyslím pejorativně, ale jako určitou formu pochvaly. Aha, dobrý, další skovka. Tak vylez. Jak mám najít sklad? Oj! No, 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 no. No, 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 daj aby to. Nečum sem. Jak mám najít sklad s práškama? Přestaň na mě vejrat. A pojď. Oni jsou dva, že? Bez tak. A pojď, pojď, pojď. A pomalej už to nejde. Presto, presto, presto. Ale pak už by si mohl zpomalit, abych tam mohl stihnout prolézt. Ano, já vím. Jsem náročný v tom, co si přeji. Pojď, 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 pojď. Pálí mě to, už to jíst nebudu. No jo, čili pro neskušené může být opravdu nestandardní zážitek. Vida. Tak. To je knihovna, to není sklad, ale je to progres. Tady by... Ne, žádný pilule. Slyším kroky, neslyším kroky. Nic tu není. A někde mu... Aha, knihovna. Sarah Hawkins. She was a patient here. Mhm. Spis o Sáře Hawkinsové. That Dr. Fuller again. Aha, dokument, který dokazuje, že Irene Sanders, manželka Francisa Sanders, se nechala svého manžela hospitalizovat potom, co začal vykazovat vážné příznaky šílenství. No jo, já se ani nedivím. Když vaší lepší polovice začne hrabat, svěřte jí do rukou odborníkům. Tak, hele, já jsem se dostal úplně za tu mašinku. To je teda bomba. Ale... To možná znamená... Počkat, co je toto? Co je toto? It's an ammeter. I didn't expect to see one on this little rock. No, nic, dostal jsem se zpátky na začátek, což má aspoň ten benefit, že to nemusím obcházet kolem těch gardů tou zdlouhavou cestou. Můžu začít prohledávat zbytek. Locked. Zamčeno. Skvělý. Tak, co exactly pak je tady? What I need. Přesně to, co potřebuji. Klíče! Tak blízko a přitom tak daleko. Tak, co pa je tady? Můžu něco prohledati? Ovládací kolo pro montáž na systém potrubí. Aha. Brevíř medicíny. Tento těžký svazek první třídělné série čte přes paním každý zkušený lékař. Obsahuje veškeré nové pokroky moderní medicíny a často ji najdete v knihovnách předních lékařských univerzit. Překvapuje mě, že mají výtisk na tak odlehlém místě jako Darkwater. Medicínka se mě vyvinula trošku, už jsem zase o něco chytřejší medic. Tak, hele, tady je skrýška. Fajn, dobrý vědět, ale stejně zapomenu, že tam byla, takže to je pro mě úplně zbytečná informace.
Zamčené. A co zde? Bude to nezamčené? Také známo jako odemčené? Vzkaz pro personál. Incident z minulého týdne způsobil znatelné škody na infrastruktuře a zastavil stávající pokusy. To je nepřijatelné. Od této chvíle se musí uzávěry pro manipulaci s plynovými kohoutky po každém použití ukládat do skladu. Byl jsem právě ve skladu, to je blbost. Kromě toho musíte záznamy o jejich používání udržovat aktuální. Fajn, doktore Fillere. Budu si to pamatovat. A já už mám kolo, takže bych to možná mohl. Otočíme a schválně, jestli to tady vyhodíme do povětří. Joj. Tak. Otvor, Marika. Doktore Fillere, opravil se vaše zařízení, jak jsem nejlépe dokázal. Potrubí je však poškozené a bojím se, že uniká plyn. Ty jsi žlava. V tak krátkém čase nemohu nic víc udělat. Mohu vás jedině varovat, pokud se vybavení dostane příliš velký tlak, hrozí, že dojde k výbuchu. A to my možná chceme. Buď donesu prášky na spaní, nebo odpálím blázinec. No. Holýma rukama to neotevřu. Duct. Potrubí. Ty jsi fakt bedna, Piercy. Tak, a nemůžu někam narazit ten ventil? Tam asi. Takže, co potřebuju? Jsou nějaké štípačky. A možná bude velký badaboom. Ne. Now for the next step. Tak, nasadí. Hra uložena. Bude velký badaboom. Spíš ne, než jo, no, ale tak, to se dalo čekat. Dobrý. Tady jsem urobil, co se dalo. Pojďme škodit někde jinde. Nebo spíš někam jinam. Abychom dodrželi postup správného čeština. Tak, tady je skrýška, tu teďka nepotřebuji. Skladiště. Já to neotevřu, že ne? Moment. Zarvat body do vyšetřování. Expert. Ale potvrdit. Já to potřebuji odemknout. Piercy, pojď. Buď Pierce Brosnan. Pojď. Je to Brosnan. Paráda, baby. Tak. A hledej, šmudlo. Hledej. Asi tady můžu to je pěkná řezničina. Tak. Ještě veliké. Mám vylézt nahoru? Tak. No. Zavřít? Vyběhne za mnou? Nebo je to dump S? Tady nikdo není, jen mi potkání. Dobrý, už mě nehledá. Ale Piercovi z toho začíná dosti šibat v těch skříních. To by mohl být problém. Nevidíš? Jsem tichý jako stín v noci. Jsem mrštný jako lev hard. A tichý jako lví prd. Jo, tohle bude ještě zajímavé, ale já tady musím hledat nějaké zelené srandy. A nemůžu se na to fokusovat, když mě tady porád někdo oslňuje lampou. A že jsem byl oslněný. No to teda nemůžeš. Pokusím se ho obejít. Nějak to zkusím. Odejdi. Tak, hodný. Odejdi doleva, jak máš ve zvyku, podle svého budíku a já jsem v řiti, protože... on si obchází takový kruh si tady obchází, ale jsem tam něco nechal, protože už mě tady nebliká zeleň. Už jde? Nevidím ho.
Where do they keep their sleeping pills? No, ale evidentně se na dobré stopě. Kudy se otočíš a půjdeš? Ano, druhou stranou. Skvěle, skvěle. Tak. Medicínka. Scopolamine, morfín. Morfium a potom se taky dobře chrní. Prášky na spaní. Boží. Prášky na spaní pro mého nového kamaráda. Dobře. Pojď, Piercy. Už jde? Ještě je otočený. A mě tady furt bliká něco zeleného, já to musím najít. Já bez toho se budu cítit úplně nekompletní. No tak něco, dej mi něco. Ať je to co je to, já to potřebuju. Bažím potom jako Simon po morfiu. Cry of fear. Good times. Mám to! Ventil! Oh yeah! Thank you very much. Tak. Otvor, Marika. A jdeme najít našeho kamaráda. Jo, ono se to... už se tady možná začínám více být zorientován. Jenom trošičku, ale to je pro mě možná malý krok pro lidstvo, ale velký krok pro mě jako pro člověka. Tak na, mám pro tebe dobroty. Show me what you got. There. And remember, they don't come for free. Don't you worry, you'll have your diversion. Tak jo. Go hide yourself. Jdu se schovat. Achievement večerníček. Odkud vyběhnou, bobani? Doufám, že ne tím směrem, kterým jdu. Tak, já jsem tady viděl, že... Hej! Vysmahni z té kuchyně, neslyšel jsi binec? No. On neodešel. Kam jdeš? Nečum sem. Čumínám. Běž, Edwarde. Dokáže si spra... Ojojojo. Nelíbej mě, To bylo celý? Není tak hrozné. Tak co? Špatně. Wrong way. A co když kolem nich prostě proběhnu? Tak. Teď to udělám a za něj. Na kuchaři si dám pozor. Tak. Kuchař něco... Ježišmarja. Kuchaři. Pekaři. No, to jsem si teda pomohl. Schválně mi si, jestli mi ta diverze vůbec něčemu byla. Tudma se dostanu zpátky do toho skladu, že? Že ano, to je sklad. Zpátky. Dobrá. Diverze byla super. Něco nového. Skvěle. Carnage. Co jsi viděl, Edwarde? Lekl ses? Okej, chápu. Neměl bych za sebou třeba zavřít? Pojď zavři za sebou, tak. Nenecháme se rušiti. Páni bachaři. Schválně, co se stane, když zmáčknu tohle. It's done. Now for the others. A teď to ostatní. Co ostatní? Já furt tady jenom něco zapínám a vůbec nevím, co se děje. Nic mi tady nebliká zeleného, žádná rekonstrukce se nekoná, fajn. Nechte si svá tajemství, mizím odsaď. Tak.
Následujících 20 minut jsem nevěděl, co dělat, nazdar Bůh bloudil chodbama. Tak jsem si to dovolil střihnout. Nebojte, nestalo se vlastně vůbec nic zajímavého, kromě... No nicméně pořád to neřeší současný problém. Prčís, tak to... To fakt nebylo nutné. No, přece bych vás o to neochudil. zámek nevylomím. Moment, to je kuchyně. Aha, já už asi tuším, aha, já už asi vím, tak tam buď a nevylejzej odtamtud, tak tam buď a nevylejzej ven. Nasranej se, nasranej tam, dej nám pámbu dobrý ráno. Tak. Do kuchařu, otoč se zpátky ke své plotince. Teda, ne ke své, ale k té žhavé. Ne-e. Co děláš si? Co mě prozradilo? Smrdím nebo co? V klidu, soustředíme se. Pro player MLG. Kurník šopa, tak zvládl jsem hrát Cry of Fear. Tohle musí být... Tohle musí být v loji. Dobré, už mě nehledej. Už mě nikdy nepiš a nevolej. Tak. Akce kulový blesk, pojď Edwarde. Tak, hezky pěkně. A tady se dá schovat, proč mě to nenapadlo dřív? Tak, klíč od strážní místnosti, klíč od místnosti údržby. No. Diabito, neles sem. Zase o mě ví? Uj! Neví. Tralali a tralala, já tady. Trénoval mě Sam Fisher, s bohem, bráško. Tak, klíč, inventář, prosím. Tak, inventář, co mám za klíč? Tento klíč odemyká dveře od místnosti strážných ve sklepení institutu Riverside. Dobře. Údržba ve sklepení institutu Riverside. Dobrá, takže do sklepení. Pojď, Edwarde. Edwarde? Yes! Perfect. No, perfect, já ti dám perfect. To bylo ultra perfect. A páka? All the levers are všechny páky jsou aktivovány. Bomba! Co se stane, když otevřu? Nevím, zjistím. Aha, mám klíč, dobře. No dobře. Ach jo, to jsem celý já. Fajn. Ne, já se tady paběrkuju jak blázen a ono, já mám klíč celou dobu, víš co? Ale víte co, tomu se říká plnit úkoly na 150%, ježiš, tady to zase... Pro Edwarda klaustrofobní jak blázen. Tak les. Tak les, ty. Srdce se mi zrychluje a se mi buchne hercna. Freedom. A jsem přesně tam, kde jsem potřeboval být. Tak, otočíme. Tak. This lever must turn on the gas machine. No, však jo. Štípačky. Bouchni to tam. The piping hasn't burst. Not yet. Potrubí neprasklo prozatím. Tak, štíp. A dáme si starou dobrou run boy run, ne? Ajde mi. Run boy run. Delta asi neznám. To bylo krátké, já vím, ale já jsem příznivcem. Rychlých šlágrů. Dobrá, takže zpátky do naší milované místnosti a ty to tam odpálíme. Já? Let's make some noise, baby. That should draw the attention of the gods. Měl bych se skrýt, no to bys teda sakra měl. A neměl jsem se skrýt někde úplně jinde?
No to sem. Uděláme si run boy run. Wow! Aha, dobře, tak. Maybe next time. Kde je poslední kontrolní bod? Doufám, že někde poblíž. Ano. Bye, motherfucker. No pojď, Edwarde. Svoboda je blízko. Ne, kam to lezeš? Co tě tam táhne? Co to má být? Co to má znamenat? Dobrý muži, co pak vám to udělali? A vás já znám. Vás já znám z rekonstrukce. Doctor, is that you? Don't you worry about the doctor. Right now, he'll have plenty to keep him busy with his precious machine. It gives us time to get away. I'll undo you. Get away? Get away where? I can't go anywhere. It'll find me. Můžeš. Like it found me. Věř si. You're mistaken about the beast. Don't stay with me, or you'll end up the same way. Jo, nepůsobíš jako kamarád, kterého by maminka schválila. No, nejsem dostatečný medic, abych to nějak lépe okecal. Co vám udělali? I heard you from my cell. What did they do to you? What does Fuller want with you? The doctor? You think it's the doctor who scares me? The doctor wants to heal. To je trošku blbě přeložený. On řekl, vy si myslíte, že mě děsí doktor? He wants to give me back my eyes. Jo, to si nejsem jistý. I do not want to see it anymore. On mě... To je přesně to, o čem celé ty roky melu. On něco viděl a vydloubil si oči. Takže budíš je to odpověď na řadu vašich otázek. Jak to vlastně vypadá a jak to, že ho nikdy nikdo neviděl. Aha. Aha. Rychlá odpověď. A, to je to tajemství Sarah Hawkinsové, byla to Sarah Hawkinsová, kdo toto prokletí vyvolal? Co jsem Sarah přivolala? We should never have met. What are you talking about? Destiny! It has trapped you. Don't let it see you, or you won't be able to escape it. Don't look at it. That's how it finds you. What finds me? Sarah Hawkins' visitor. The Shambler. Sanders, pull yourself together. Shambler? Without her, it's no longer possible to save me. Shambler? Já vím, co to je. I když to znám jinak přeložený. What the heck? Sakra. What? Nelamu nožičky, má jenom dvě. I got it. Já to znám jako... Co se stalo? This is insane. What killed him? Já vím, co je Shambler a znám to přeložený jako slídič. Jako dimenzionální slídič. To je velký noob. To je velký noob, kamarádi moji. Ne, frendíci, tak tady já zůstávat nebudu. Bye forever. Kurník šopa. Takhle si ubzdí. Ježišmarjam, já se dusím. Hele, a tady ma se nedalo odejít a tady ma se to právě zkoušel. Co je tady zavřeno, zamčeno? Exitus, teda ne exitus, exit. No jo. Damn. Co je ti, Piercy? The gas.
My head. Later. We need to move on. Strážník Bradley. No to byla teda. To byl teda cliffhanger. Já myslel, že teďka to je divný. Pierce se probudil v ústavu pro choromyslné zřízené ve sklepení institutu Riverside. Potkal doktorku Coldenovou, přítelkyni Bradleyho, která mu pomohla utéci. Zatímco Pierce bloudil chodbami místa, kde suverénně vládl doktor Filler, měl příležitost promluvit si s mužem jménem Francis Sanders. Předtím, než zemřel, detektivovi přímo před očima obvinil jeho jako příčinu svého utrpení Sáru Hawkinsovou. Pierce v doprovodu Bradleyho a Coldenové konečně tu prokletou budovu opustili. Druhové v neštěstí se rozhodli využít sídlo Hawkinsových, co by ukrytu. No tak to teda nevím. Co to je? Na toto koukám. Očičku. Co je ale? What? Who goes there? To bylo nějaké oktopí očičko. Musím si dát drink. To bude novej úkol, dát si drink? Inu, jestli si Pierce dá drink nebo ne, to se asi dovíme až příště. Přátelé, já vám děkuju za shlédnutí. Hra začíná nabírat na skvělých obrátkách. Doufám, že vás baví tak jako mě. Já vám děkuju za shlédnutí a mějte se fajn. Zdarec!